Já mám hotovo. Dobrý. Kdo z vás je kapitán Flaštička? Dali si bacha, jo? Přece jste přestrojení, ne? Tohle dáš bráchovi sám? Flaštičko. Takže on je Flaštička, jo? Já jsem Flaštička, ty volante. A ty se připrav na dlouhý ryto. Skvělý. Pánové, hezkýho Ježíška. Díky. Děkujem. A co vy? Nechcete taky zavolat nějaký auto? Ne, dík. My máme káru tady. Ahoj, Václav Čihák, 47 let, ztrátový poranění palce při práci s cirkulárkou. Krvácení jsme zastavili, palec je oddělený úplně, ale kolegové naštěstí palec našli a očistili. Zachráníte mi ho, pane doktore, že jo? Slibuju, že udělám, co budu moct. Jak je to dlouho? No, na místě jsme byli asi 6 minut po nahlášení, plus 10 minut cesta sem. Dobře, tak odvezte pana Čiháka rovnou na sál, děkuju. Lukáši. Dobrý ráno, paní doktorko. Dobrý. Chtěl jsem jen vědět, jak se panu Čihákovi daří, když už jsem nemohl být na sále. No, já s tím ještě nemůžu hejbat, ale už dávám teda velký palec nahoru. Měl jste kliku. Jednak, že jste měl ostrou pilu, takže vás nepotrhala. Taky, že vám kolegové ten prst našli a vyčistili. A taky, že jste se dostal do rukou doktorovi Bojanovi. No, já vím, je to machr. Když takový mladý, že jo? Ty nemáš nic na práci? A vy byste měl ležet. Naschle. Naschle. Prosím vás, tak nemluví na chvilku. Nehněte! Pánové, můžeme se domluvit. Mám peníze, zaplatím. Můžu kompenzovat. Policie! Policie, raněno! Alexander Kremník, pozorujte se! Zadržen pro pomyslení ve spáchání trestného činu ohrožení. Dnešnímu dní máme 18 mrtvých a 28 hospitalizovaných s těžkou otravou metanolem. Nejvíc severní Morava, pak Zlínsko, Spiše. Jednotlivé otravy jsou z Olomoucka, Prahy, středních Čech a Ústecka. Zadržených je v tuto chvíli 7, máte to před sebou. 4 už ve vazbě s bylým 3, které tady kapitán Bradáč zadržel včera ráno. Sdělíte obvinění dnes. Nevíme ani kolik jich je, ani kde to vzali, jako ani kam říct, to šlo. Jako chci říct, že ty děti nejsou... Ano, že no, nejsou moje? Nejsou. Ty se zbláznila? Honzo. Pane navrhovateli. Ty seš kráva normální, ty seš kráva. Ty seš taky kráva. Tak, já vás žádám, abychom to zvládli nějak bez emocí. Pane navrhovateli, cítíte se dobře? Ty seš blázen. Paní soudkyně, komunikujte pouze se svým mužem. To není normální. Pane navrhovateli, chcete odejít z místnosti? Ne, ne, pokračuj hned. Tak. Pane navrhovateli, myslíte si, že můžeme pokračovat? Jo. Můžete se posadit, paní svědkyně?